Jan Kazimierz Doravsky: Člověk dobývá Himaláj. Část druhá: Pásmo Karakorum nezadám ničem Himálaji <kly> Na sever od západního Himaláje leží hornatá krajina Karakorum, prostírající se v délce 450 kilometrů a v šířce 100 kilometrů. Hlavní osa horských pásem Karakorumu probíhá od severozápadu k východu. Jejich hranici tvoří od západu řeka Iškoman a průsmyk Čilinži, od severu řeka Šangsam, od východu řeka Šajok. Od jihu opět Šajok a Indus. Jejich údolí oddělují Karakorum od Himálaje. Jak už jsme si řekli, je Karakorum jediné pohoří na světě, které se může rovnat vysokému Himaláji, a dalo by se dokonce říci, že mu z určitých důvodů můžeme přiznat primát. Z jeho ubočí splývají tak mohutné ledovce, jaké nezná ani Himaláj. V Karakorumu se týčí pouze druhá nejvyšší hora Čogorí, 8611 metrů vysoká, a pouze tři další 8000. Ale průměrná výška hřebené je vyšší než Himalájská. Karakorum konečně převládá nakupení výjimečně nádherných horolezeckých útvarů, mimořádně srázných a neschůdných. Jméno toho pásma pochází od sedla Karakorum La ve výšce 5570 metrů v druhařadém hřbetu východní partie hor spojujícího Kašmír, tam je povodí Šajoku, s čínským Turkestánem povodí řeky Jarkendu. Tudy vede prastará karavaní cesta. Karakorum, zdůrazen na poslední slabice, je slovo tureckého původu. Kara, černý, korum, písek. Tak pojmenovali průsmyk turkestánští kupci, kteří tady putovali. Název vystihuje průsmyk, ale rozhodně neodpovídá nebetyčnému pásmu z kanatých a ledových obrů. Přesto se již dávno ujal tento název a nelze jej měnit. Při této příležitosti zdůrazňujeme, že jediný, jedině správný způsob psaní Karakorum je s koncovkou um. Anglický způsob planí, psaní Karakoram není zdůvodněn ani etymologicky, ani foteni, foneticky. Nějakou dobu působil zmatek ale dnes již byl všude až na Anglii zavržen. Od západu se Karakorumu dotýká téměř tisíc kilometrů dlouhé pásmo hindů kůše, které napřed tvoří hranici mezi Pákistánem a Afghánistánem, aby pak celé přešlo na území Afghánistánu. Někteří geografové, například Borard, snažili se posunovat obě tato pásma jako horopisný celek, avšak tento názor nebyl přijat. Hindu kůž nezahrnujeme pod náš pojem nejvyššího světa. Oblast Karakorumu je nyní rozdělena mezi tři státy. Hřeben vysokého pásma tvoří hranici mezi čínským Turkestánem a Kašmírem a tak severní svahy náleží k Číně. Celý zbytek je rozdělen mezi pákistánský Kašmír. Je to východní, jehož větší část, a indický Kašmír, tam je západní část. Karakorum leží o hodně dále od oceánu. Průměrná vzdálenost od Perského zálivu je 1500 km a před monzunovými větry je chráněn nevětičnou hradbou Himálaje. Proto zde převládá suché podnebí a větší zrážky mají pouze vysoké horské oblasti. Podhorská údolí jsou téměř pouštěmi, nemají větší lesy na úbočí hor a vysokohorské louky jsou daleko menší než v Himálaji. Podle toho je také zalidnění daleko slabší a větší skupiny obyvatelstva žijí pouze ve vzácných, uměle zavodňovaných oázách a na březích řek. Horopisné rozdělení Karakorumu Dělení Karakorumu není ani tak závisle na řekách jako na ledovcích. Navrhl je vynikající znalec těchto hor G.O. Dierenfurt, a rozeznáváme tam celkem jedenáct řetězů a skupin. První skupina Batura Mustak se jmenuje východní část oddělená od ostatních mohutnou průrvou řeky Hunza, ostatně jediné, která se probíjí po celé délce pásmem Karakorumu. Jméno pochází od hlavního ledovce této části hor, Batura. Je 58 kilometrů dlouhý. Hlavní hřbet probíhá na jich od a tvoří obrovskou hradbu sedmi tisícovek, z nichž nejvyšší, rovněž pojmenovaná Batúra, má 7785 metrů. Další hory 7300 metrů, 7284 metrů, 7610 metrů, 7329 metrů, nejsou ještě pojmenovány až na Bojohaguar a Daunasir s vysoký 7388 metrů na východním okraji řetězu. Pouze tři výpravy pronikly do těchto končin. V roce 1954 byla nalezena nepojmenovaná hora vysoká 7300 metrů na severovýchod od Batúry. Tým směrem na čínské hranici leží samostatný masiv Lungár, ještě zcela neprobádaný. Dále k východu je celé Karakorum rozděleno podél mohutnými ledovci, které tečou schodně s celkovým směrem pásma. Tento předěl tvoří od východu čtyři obrovské řeky ledu. Hispar, 61 km délky, Biafo, 60 km, Ledovec Bartoro 58 km a Siachen 75 km, které řadíme k největším nepolárním horským ledovcům na světě. O něco větší je jedině Fetčenkův ledovec v Pamíru, 77 km dlouhý, a ledovce jižní Aljašky. Všechny čtyři dohromady tvoří pruh ledu dlouhý asi 250 km s jednou jedinou průrovou v údolí řeky Biaho. Tento systém výjimečný ve světových horstev, horstvech dává podklad pro rozdělení karakorum. Na sever od ledovců leží vysoké pásmo karakorumu, které má šest skupin lišících se délkou a rozlohou, nazývaných mustag, to znamená hory. Na jich od nich se táhnou čtyři řetězy, nazývané range. Druhá skupina Hispar Mustak. Jsou dlouhé 70 km. Od řeky Hunza na západě po ledovec Kordopin a průsmyk Hispar ve výše 5150 metrů oddělující horní bazény ledovce Hispar a Biafo na východě. Je to mohutné horstvo s mnoha vrcholky přes 7500 metrů. Nejvyšší z nich, počítáme postupně od východu, jsou Trivor 7720, Distakhil Sar 7885 metrů, Kjah Knyang 7852 metry, Pumirikish 7492 metry a Kanžutsar 7760 metrů nad mořem. Horská oblast málo proskoumaná, vrcholky dosud nedobité až na Kanžutsar. Na jich od nich, na čínské hranici, leží ještě méně známá skupina Gujeráb. Třetí skupina Pamach Mustak. Tahne se v délce 90 kilometrů od údry Šimšal k průsmichu Old Mustak Pass ve výšce 5420 metrů. Tato horská skupina je výrazně rozčleněna. Má velké ledovce stékající k severu jako Viriera, 50 km délky, Braldu, Skamry, Sarpo, Lago. Své jméno má po samostatném systému ledovce Panmach, který rovněž směřuje k severu. Výška hor je tu však nižší, zřídka přesahuje 7000 metrů. Nejvyšší hora Ogre měří 7285 metrů. Tato skupina, proskoumaná topograficky za 60 let pěti výpravami, Zůstala z horolezeckého hlediska zcela nedotčena. Čtvrtá skupina Baltoromustak. 75 km dlouhé, tvoří severní rámec ledovce téhož jména od Old Mustak Pass na východě k Abruskému sedlu mezi bazénem Baltoro a Siažen na západě. V tomto hřebení vidíme nejmohutnější koncentrace výšek na světě, neboť na nevelké ploše asi 20 km jsou zde čtyři osmitisícovky. Čogorí, jinak tež v anglicky hovořících zemích je to K2, K2, 8611 metrů. Palčan Kangri, anglicky Broad Peak, 8047 metrů. Gasherbrum 1, tam je zase anglicky psaný Hidden Peak, 8068 metrů. Gašerbrum 2, 8035 metrů, a další dva, dosahující téměř stejné výšky jako Gašebrum 2, tedy 7925 metrů, a Gašebrum 4, 7980 metrů. Vůči těmto velikánům pozbývají významu další, a je to asi 27 tisícovek, se Skiang Kangri 7544 na prvém místě. Zde se také vypíná prosula Mustak Tower, vysoká 7273 metrů, která platila po dlouhou dobu za nejneschůdnější horu světa. Tato horská skupina patří k nejlépe proskoumaným a její bádání má již více než stoletou tradici od prvé výpravy H. H. Goodwina Ostena anglického topografa. Pátá skupina, Siačche Mustak, ohraničuje od severu ledovestého šména, táhnoucí se od Abruzisedl po kole Itália nad ledovcem Teram Sher. Má necelých 50 km délky a rovněž výška hřebene zde nápadně klesá. Nejvyšší horou je Teram Kangri 7468 metrů. Skupina je málo proskoumaná, bez horlozeckých výstupů. Šestá skupina Rimi Mustach ohraničuje dolní část bazénu ledovce Siačhen a dosahuje na východ od něho k průsmyslu Sasyr Pass. Celková délka asi 110 km. Západní část tohoto hřebene nepřesahuje 7000 metrů. Za to ve východní opět vidíme vysokou horu Mamostong Kangri 7525 metrů a několik nepojmenovaných přesahujících 7000 metrů. Na žádnou horu této skupiny nevystoupil horolezec. Sedmá skupina Sasir Mustak je dlouhý 80 kilometrů a tvoří nejdéle k jihovýchodu vysunutou část vysokého pásma Karakorumu ohraničenou od východu obloukem řeky Šajok. Dvě hory se tu týčí do impozantní výšky: Sasyr Kangri, 7672 m vysoká a Šupka, 7513 m, obě neslezené. Poznámka Soborného rádia, tedy moje, tato kniha byla napsána v roce 1961. Od té doby jsou slezeny všechny sedmitisícovky v celé oblasti Himálaje. Horská skupina Sasir Mustak je dosti dobře proskoumána s výstupy na několik podružnějších hor. Dále přistupujeme k popisu menšího pásma Karakorumu, probíhajícího na jich od velkých ledovců. Dělí se na čtyři řetězy. Osmi, osmá skupina, Rakapoši Rang, tvoří velmi dlouhý 150 kilometrový hřbet, ohraničující od jihu Ledovec, Hýšpar a Biafo. Sahá tedy od řeky Hunza na východě k řece Braldo na západě. Jméno dala tomuto řetězu nejvyšší hora, tyčící se na východním okraji Rakapoši, vysoká 7790 metrů. Velmi neschudný velikán, který odrazil řadu náporů prosluly horolesců, než se v roce 1958 probojovali na jeho vrcholek. Také v západní partii máme četné nebetičné hory. Diran 7273 metrů, Malubiting 7459 metrů a Jenguzhar 7027 metrů. Poslední z nich byla roku 1903 cílem náporů manželů Volkmanových, který pojmenovali pojmenovaný Pyramid Peak. Východní část řebené přesahuje jen nemnoho 6000 metrů. Celá skupina hor je dosti dobře provádána. Devátá skupina, Haramoš Range, je jižní větví předcházejícího řetězu od hory Malumbiting. Dlouhou téměř 100 kilometrů táhne se mezi ledovcem Chogolingma asi 45 kilometrů délky a údolím Indu až k řeky Shingar. Nejvyšším bodem je Haramoš, 7397 metrů, k východu výška pohoří pak klesá. Horstvo málo proskoumané, pouze nejvyšší hora byla navštívena. Desátá skupina, Mašerbrumrange, 120 km dlouhý, omezuje od jihu bazén Baltoro a táhne se od řek Šingar a Braldo na západě, průsměchu Abruci sedl na východě. Vyšší je pouze východní partie řetězu, utvořená z nádherných hor, jako Masherbrum 7820 m, Čogolísa, anglicky hovořících zemích je to Bright Peak 7654 m vysoká, mnoho vrcholového masívu baltoro Kangri, anglicky zase Golden Throne, 7312 metrů a Sia Kangri 7422 m. Četnými výpravami navštívený řetěz, jehož všechny vyjmenované štíty byly cílem útoků, většinou ovšem bezúspěšných. Bylo zde dosaženo dvou výškových rekordů. Pioneer Peak roku 1892 dosáhly výšky z 6890 metrů a Čogolísa roku 1909 7500 metrů. Doby to bylo Čogolísi, nejnižšího vrcholu Bartoro Kangri 7250 metrů a Sia Kangri. Jedenáctá skupina je Saltoro Range. Je 40 km dlouhé, zakončuje pásmo na východě v Roubíc od jihu ledovec Siachchen, a pak údolí Nubra až k jejich ústí do Sajoku. Vysoké hory jsou seskupeny výhradně v severovýchodní části. Šerpy Kangri, 7400 metrů, a vrcholek s prozatímním názvem Pík 33, 7303 metry vysoký, Saltoro Kangri, 7742 metry. Hned vedle hora Pík 35, vysoká 7706 metrů a K12 7428 metrů. Jmenovaná horská skupina je málo proskoumaná. Jediný pokus zlést nejvyšší horu, jediný výstup na bezvýznamnou horu ve východní části a to je zatím vše. Himaláje je přece jen největší. Přestože je ve světě mnoho horstev, která se mohou měřit s Himalájem a, a s pokud jde o délku pásma, jako Chien Shan nebo Kuen Lun ve vnitřní Asii, respektive mají dokonce větší rozsah jako jihoamerické Andy, přesto se mu mohutností nadmorské výšky žádná z nich nevyrovná. Řekli jsme již, že se v nich tyčí všechny osmi tisícovky. K tomu musíme připomenout, že 37 dalších nejvyšších hor se vypíná v Himaláji nebo v Karakorumu a z dalších 25 jsou pouze čtyři mimo tyto hory. Nepřesně zjištěné množství 7000 v Himaláji a v Karakorumu se blíží ke třem stovkám. Je tam tedy tato výška zcela obvyklá, zatímco v ostatních horách jsou výše tohoto typu pouze nečetnými výjimkami. Pamíru jsou čtyři, v Tiengšanu dvě, několik v pásmu Hindukůše, v čínských horách Kungka dvě, v Kuen Lunu a v dalších málo probánených řetězech tibetského systému jistě o něco víc. A to je všechno. Mimo Ázii byla jediná hora, o ní se věřilo, že dosahuje této výšky a Konkágua v Jižní Americe. Někdo, několikere starší měření připisovalo výšku od 7010 metrů do 7035 metrů. Avšak nejnovější a již nesporná přesná měření určila výšku Akonkágui na 6690 na 6959,7 metrů. A proto tedy plným právem považujeme Himalaj a Karakorum za nejvyšší hory světa. Kapitola 11. Himalajské výpravy. Prvopočátky Himalajské turistiky. Po staletí byly známy a užívány snadné přechody přes nižší Himalajské průsmyky vedoucí z Indie do Tibetu nebo i z jedné strany jednotlivých horských hřebenů na druhou stranu. Stali se cestami karavan a umožnili spojení a obchod. Tudy procházeli kupci se soumary naloženými zbožím, tudy putovali věřící do vzdálených poutních míst. Tyto cesty byly prvním čínským cestovatelům známy, již v prvním století našeho letopočtu. Z roku 399 pochází vylíčení cesty z Číny přes Tibet do Indie, sepsané buddhistickým mnichem Faxienem. Byla to pouť z náboženských pohnutek. Faxien překročil pásmo hor, které jmenuje Cuan Kling, pravděpodobně Karakorum tobe. V jeho rozvláštném popisu jsou vedle zmínek o dracích a démonech velmi realistické podrobnosti o horách v létě prokrytých sněhem, o výchřicích, vánicích a mrazech, o provazových mostech vznášejících se vysoko nad řekami, konečně o horské nemoci i smrti vyčerpáním jednoho ze spolucestovatelů. I to Fachsien popisoval a překročil vysoký průsmyk Karakorumla 5570 metrů vysoký přešel na jižní stranu a po 15 dnech dosáhl území řeky Sin Tiu Ho, pravděpodobně Hindu. Do Číny se vrátil až po 14 letech stejnou cestou. S největší pravděpodobností touže cestou putoval v roce 518 učenec Sung Kyung vyslaný do Indie císařovnou matkou, aby koupil pro její knihovnu buddhistické spisy. Po cestě, která trvala tři léta, přivezl 170 svazků posvátných spisů. Sung Jung, zeměpisec, národopisec a spisovatel, sepsal po svém návratu zprávu o svých dobrodružstvích. Hory Sung Ling mu připadaly tak vysoké, že nejvyšší čínská pohoří se mu ve srovnání s nimi zdála planinou. Nebezpečí cesty připisuje nadpřirozeným silám. Ale jak pravdivé je jeho vyprávění o namáhavém výstupu, krok za krokem, po čtyři dny až k průsmiku, nebo o sněhu tak oslňujícím, že je nutno chránit si oči, aby člověk neoslepl, nebo o pocitu, že se vznáší mezi nebem a zemí, jaký zakusil, když stanu na hřebení Velehor. Cesty Číňanů byly v následujících stoletích četnější. Středověká čínská literatura obsahuje stovky cestopisů mezi nimi i spisy opravdu gigantické o 30 tisíci stránkách. Výsledkem toho byla tak dokonalá znalost vnitřní Ázie, že v roce 1908 vyslovil Sven Hedin po své tibetské cestě plným právem názor, že nejlepší a nejspolehlivější mapy těchto oblastí jsou právě středověké mapy čínské. První Evropan, který spatřil na vlastní oči Himálaj, byl benáčan Marco Polo v druhé polovině 13. století. Hnán touhou po dobrodružství a poznání, podnikl svou proslulou azijskou cestu. Na podkladě jeho díla, jehož první italské vydání se datuje až roku 1559, nelze přesně určit, kudy vedla jeho cesta. Víme, že cestoval z Kašmíru do Kašgárie, že dvanáct dní postupoval údolími mezi nebetičnými horami. Také on pravděpodobně překročil průsmyk Karakorumla. On byl i první, kdo si všiml, že ve velkých výškách pro ostrost vzduchu nevydává oheň tolik tepla jako v nížinách a na jídlo nemá takový vliv, chceme-li jej vařit. Další Evropané se pod Himálajem objevili až v, 18., 17. století. Byli to převážně jezuitští misionáři, pokoušující se šířit katolickou víru v oblasti tehdejších portugalských koloniálních výbojů. První byli Antonio de Andrade a Manuel Marquez, kteří v letech 1624 až 26 několikrát překročili průsmyk Manala, ve výšce 5608 metrů, v garhvávském Himaláji, udržející takto spojení mezi svou misionářskou stanicí v Leu. Nebojácný otec Andráde pronikl až do Kaparangu vnitru Tibetu. Další dva, Stefano Casella a Juan Cabral, pronikli v roce 1626 přes průsmyk Tang La ve výšce 4643 metry ze Sikimu do Tibetu. Avšak nejpodivuhodnější nejpodivu cestu podniky v letech 1661 až 62 dva misionáři. Rakušan Johan Gruber a Belgičan Albert Dorville, kteří z Pekingu dorazili do Lásy a pak do Katmandu v Nepálu. Řetěz Vysokého Himáláje překročili pravděpodobně v okolí průrvy řeky Son Kosí. Avšak nejvýznamnějším spisovatelem oné doby byl italský jezuita Hippolyt Desideri, který překročil Himaláje v roce 1715. Vyrazil ze Srinagaru přes Zočila ve výšce 3529 metrů a dorazil do Leu, Odkud po deseti měsících dospěl až do Lhasy. V Tibetu zůstal sedm let a přestože jeho posláním byla misionářská činnost, přinesl co nejvzevr, nejzevrubější a nejspolhlivější popisy této země a jejího obyvatelstva. V 18. století již zaujali místo Portugalců v Indii Angličané, který cestovali výručně úředníci a diplomaté. Ponepálu, Tibetu a bútánu. Je například známo, že Samuel Turner, vyslaný svou vládou s poselstvím Dalajlámovi do Žighace, překročil roku 1783 himálajský řeben. Ale stejně duchovní cestovatelé 17. století jako svědčtí ze století 18. se o hory jako takové nezajímaly. Na počátku 19. století začínají si všímat Himaláje z hlediska potřeb svého povolání topografové indického zeměměřického úřadu, takzvaného Survey of India, který v oné době zorganizovali angličtí kolonizátoři. Měření zpočátku prováděli výlučně ze stanovišť v nížinách značně nejednou značně a nejednou hodně přes 100 kilometrů vzdálených od hory. Nedělali to také součas, soustavně nejbrž celkem namátkou. V oné době, v roce 1818, byla již vypočtena výška Daulagiri, Dau Dau která po nejbližších 30 let platila za nejvyšší známou horu na země Koulivy, s výškou 8172 metry. Také první turisté se objevují v Himalájí. Kapitán A. Gerard o němž je známo, že se pokoušel již v roce 1818 vystoupit při zaměřování na Leo Parigial výška 6770 metrů, avšak dosáhl pouze výšky 5800 metrů, a o deset let později prý vystoupil na vrcholek jakési bezejmené hory v Garválu ve výšce 6220 metrů. A vyšší úředník koloniální zprávy Deputy Commissioner of Kumánun G.V. Trail, který roku 1830 přešel z jihu na sever průsmykem v spojujícím Nanda Devi s Nandá kót nazývaným od té doby Trails Pass ve výšce 5312 metrů. Je to první bezpečné, bezpečně zjištěné datum sportovního výstupu v Himaláji. Po těchto ojedinělých pokusech měla systematičnější ráz činnosti G.T. Víněho, který v letech 1835 až 1838 pronikal dosti hluboko do ledovců Karakorumu, a západního Himaláje a svá dobrodružství vylíčil ve dvouslaskovém díle. Až teprve v polovině 19. století se uskutečňují himalajské výpravy podnikané z důvodu vědeckých a horolezeckých. Jejich řadu zahajuje znamenitý botanik Joseph D. Hooker, který cestoval v letech 1848 až 50 po Sikimském Himaláji a po Nepálu při svých botanických studiích projevil rovněž horlezeckou ctižádost a hledal, mimochodem nadarmo, cestu k výstupu na Kančenjangu e, ve výšce 6890 metrů a Pau Hunri 7127 metrů na pomezí Sikimu a Tibetu. Maximální výška, jaké se mu podařilo dosáhnout, byla asi 5880 metrů na hřebení mezi Donkaj, Donkiala, výsokém 5495 metrů a Donkjary. Jeho následovníky byli slavní němeští cestovatelé výzkumníci braci Adolf a Hermann, Adolf, Hermann a Robert, Robert při cestách, které podnikají z pověření východu indické společnosti, urazi, urazili tři mladí, bylo jim od 21 do 26 let, badatelé v letech 1854 až 1857, někdy společně, někdy každý na vlastní vrub, tisíce kilometrů po horských cestách v Sikimu, Nepálu, Tibetu. Garválu, Lindaku a ve skupině Nanga a Parbatu a v Karakoru. Všude svědomitě prováděli vědecký výzkum. Určovali svou polohu na základě astronomických pozorování. Stanovili výšky pomocí barometru a výškového teploměru. Prováděli měření magnetická, meteorologická, zeměpisná, glaceologická. Sbírali rostliny, semena, zoologické preparáty zjišťovali místní názvy, schromažďovali lepky, kostry i masky. Celkový počet vědeckých exponátů překročil číslo 15 000. Kromě toho pořídili na 800 náčetků krajiny různými malýskými technikami. Horoleze zkoužení těchto cest byl první přechod přes Old East Mustak Pass, který sedlo ve výšce... 5420 metrů ve vysokém pásmu Karokorumu a především dosažení výše 6785 metrů na tehdejší dobu rekordní v severovýchodních svazích hory Abigamin vysoké 7355 metrů dne 19. srpna 1855. Od roky později se Adolf stal obětí své badatelské vášně byl uvězněn a popraven v Kažgaru pro podezření ze špionáže. Ale na výpravy Hookera a bratří Šlagin Tvajtů dlouho nikdo nenavázal. Opět začíná éra topografů, neboť od roku 1848 začalo systematické měření hor Jehož iniciátorem byl ředitel Servio Vandia India, plukovník George Ivris. Byla to práce obtížná a trvala řadu let. Při této příležitosti padne první sedmitisícová hora v dějinách Šila, 7025 metrů v západním Himaláji. Nedávno byly vysloveny pochybnosti. Zda tehdejší měření hory Shila později nekontrolované, je směrodatné. Hora prý této výšky nedosahuje. Na její lehce přístupný vrchol vystoupil indický vědecký pracovník neznámého jména se skupinou topografů operujících pod vedením H. Lena, aby na ní vztyčil trasírku. To bylo roku 1860. V následujících dvou letech působil v Karakorumu H. H. Goodwin Olsten a pořizuje prvé mapy těchto hor. V těchto letech překračuje Edmund Smith rozmanité průsmyky v Himaláji a v roce 1874 nebo 1875 I.C. Peacock se pokouší vystoupit na Abigamin. Dosahuje však pouze výšky 6720 metrů. Ježto pokračující koloniální expanze Velké Británie ohrožovala poz pozvol na všechny státy, které sousedily s Indií, vydali jejich vlády bezpodmínečný zákaz vstupu pro všechny Evropany. Tibet, Nepál, Sikkim a Bhután se staly pro bělochy naprosto nepřístupnými. Tehdy zorganizovala Sarovi of India jakousi tajnou společnost špionážně topografickou. Její členové, výhradně indové, nazývají pandité, tajně a přestrojený s ukrytými měřícími přístroji, překračovali hranice. V letech 1865 až 1885 byly mapy pohraničí himálajských oblastí založeny pouze na jejich bádání a měření. Prosudou se stala historie jednoho z těchto panditů, Kit Huby, který byl roku 1880 vyslán jako pomocník čínského lámy, aby proskoumal tok řeky Gangpo. Avšak láma ho zradil a prodal do otroctví. Podařilo se mu však utéci a po čtyřletém bloudění podle řeky objevil, že je to, zbra že je, že je to Brahmaputra. První alpinisté se objevují v Himálaji až koncem 19. století. Bylo to údobí tzv. zlatého věku horolesectví v oblasti Alp. Byly zlezeny všechny nejslavnější vrcholy, dokonce i ty, které platili za naprosto nedostupné. Tehdy se začal anglický alpinismus zajímat o průzkum neznámých horstev, ostatních světadílech. Do je přicházejí angličané v doprovodu profesionálních alpských vůdců, z tých s nimiž slézali Alpy. Za hlavní cíl si kladli výstupy na panenské vrcholy. Ukázalo se však, že je to úkol nesnadný a prvé pokusy skončily nezdarem. Mladý a nadšený Vivi Graham se švýcarskými vůdci Emiliem Bossem a Ulrichem Kaufmanem útočí od roku 1883 bezúspěšně na Dunaugiri 7050 metrů vysoké a Changbang 6864 metrů vysokou horu v Garválu a v Sikimu téměř dosahují vrcholky Forkit Píku 6108 metrů. Jejich cesta způsobila velký rozruch v alpinistických kruzích, Neboť Graham oznamoval ve svých zprávách, že vystoupil na kabru vysokou 768 metrů, kterou si spletl s Forket Píkem, což při tehdejším nedostatku map i ustálené nomenklatury bylo celkem možné. Zároveň pobývá v Himalaji T.C. Kennedy, který se pokouší dorazit pod Nanda Devi. O několik let později mezi lety 1887 až 1889 dvakrát překračuje pásmo Karakorumu slavný cestovatel eh, Young, Young, House Band. V následujícím desetiletí přicházejí přední, blížší a alpinisté. roku 1892 pracuje v Karakorumu V. Martin Conway a výsledkem je výstup na Pioneer Peak 6890 metrů vysoký, jeden z nižších vrkolů mohutného masivu Baltoro Kangri. Takto stanuli Conway a jeho průvodce Matthias Zurbrigen spolu s nošiči Hargbírem a Parbírem na nejvyšším vrcholku, jaký tehdy člověk slezl. V roku 1895 podniká A.F. Mamery, jeden z nejproslulejších alpinistů své doby, dva smělé pokusy o výstup na Nangá Parbát 8125 metrů od severu, ale pak nachází smrt na ledovci Diamír pravděpodobně v lavině. Velcí průzkumníci. Díky prvním průkopníkům se stal Himaláj mezi horolesci neobyčejně populárním. Jeho sláva se rozlétla široko daleko a začaly se množit výpravy s cíly vědeckými nebo pár excellence alpinistickými. Nelze je vyjmenovat všechny. Všimněme si pouze mužů, kteří se nejvíce zasloužili o poznání Himaláje a fakt, která měla největší význam. Zachováme přitom pořadí shodující se s chronologickým sledem událost. Charles Grenville Bruce, důstojník indické armády, později generál, podniká v průběhu více než 30 let mezi lety 1890 až 1922 četné výpravy. Stává se jedním z nejlepších znalců celé oblasti Himáláje. Přestože sám nezdolal žádný proslulejší vrchol, byl iniciátorem nejdůležitějších podniků ve své době a byl účastníkem velmi úspěšných výprav konvojových a longštafových. Bruce byl propagátorem výcviku vůdců z místních horalů. Tuto oblast jeho činnosti líčíme v kapitole 3. Američané dr. William Hunter Workman a jeho žena Fanny Baloková Workmanová vedou v letech 1898 až 1912 osm velkých expedic do různých oblastí Himaláje a Karakorum. Jejich vědecká kořist, publikovaná v řadě krásných děl, je nesmírná. Dobyly mnoha šestisícových vrcholů a jejich největším horoleteckým úspěchem bylo dosažení výšky přibližně 6700 metrů při pokusu o výstup na Džengu Hor vysokou 7027 metrů v Karakorumu roku 1903. Ehm, Workmenovi pojmenovali tento vrchol Pyramid Peak a přes přiznali mu přehnanou výšku 7467 metrů. Ehm, my víme, že je teď přesně měřením vysoká jenom 7027 metrů. Přestože dospěli asi 300 metrů pod vrchol, dosáhli zdálně výšky 7130 metrů a to platilo za tehdejší výškový rekord. Workman s průvodci Pettingxem otcem a Pettingxem synem a C. Savoyem Jakož i výstup na Pinnacle 6922 metrů v Kašmíru roku 1906. A tam vystoupila i Volkmanová s průvodcem Savoarem. Doktor Žil Žekot Gilma Gilarmot, vynikající švýcarský horolezec, dovedl zorganizovat již v letech 1902 až 5 výpravy, které si přece vzali dosažení cíle tak velkého a náročného jako je kuk K2, čili Kančenjanga. Doktor Thomas G. Longstaff, známý anglický badatel, je organizátorem čtyř výprav v letech 1905 až 1909. Výstupy podniká stále v doprovodu alpských vůdců bratří A a H Brocherelu. Útočí na Gurla Mandhatu 7730 metrů v Tibetu a východní Nanda Devi 7433 434 metry a roku 1907 dobývá vrchol hory Trishul vysoké 7120 metrů, překonávající svou výškou všechny dříve dobité vrcholy. Longstaff rovněž objevuje nejdelší ledovec Karakorumu, Siachhen, Dlouho se udržuje v dobré tělesné kondici a účastní se výprav ještě ve 20. letech. Doktor Alexander Mitchell Kelas působí neúnamně v letech 1907 až 1921 a v jedenácti výpravách prochází křížem krážem Himalaj od Sikimu po Kašmír. Jeho nejvýznamnější úspěchy jsou Langpopík 6954 metru. Chomi Jumo, 6828 metrů, Kanchen Jango, 6890 metrů a konečně Paunhunry 7127 metrů. Při tomto posledním výstupu podniknutém z Šarpy, Anktarkem a Sonamem dospěl o něco výše než před čtyřmi lety Longstaff. Kelas skončil svůj život v Himaláji v době prvé výpravy na Everest. Jeho úloha při objevení horolezeckého talentu horalů z kmene Šarpů je popsaná v kapitole 3. Luigi Amadeo di Savoia, nazývaný horolesi populárně knížetem abruským, italsky Duca degli Abruzzi, velký vědec a badatel, Vedl první italskou výpravu do Karakorumu roku 1909. Dosáhl tehdy výškového rekordu, vystupuje s průvodci Jim Emilem a Henrym Brocherelli na 7500 metrů na slazích Čogolísi, jinak řečeno Bright Peak, vysoké 7654 metry. Pouze prudká na počasí zabránila tehdy výstupu na nedaleký již vrchol, což by na onu dobu byla mimořádným rekordem. Na talice abruského knížete navázali další itáští horolesci, zvláště roku 1913 Mario Piacenza, roku 1914 bývalý spolupracovník knížete abruského Frank de Filippi a roku 1929 jeho bratanec Eamon Roberto di Savoia, kníže ze Spoleta. Velký význam pro poznání topografie pásma Karakorumu měly tři výpravy holandských manželů Filipa Christiana Visera v roce 1881 až 1951 a Jenny Viserové Hůftové v letech 1922, 24 a 1929. Také jejich výsledky byly publikovány v několika spisech. V roku 1929 se v Himaláji poprvé objevují představitelé německého alpinismu, který v oné době prochází údobím vrcholného rozkvětu. Nejlepším německým organizátorem humanálních podniků byl doktor Paul Bauer, vůdce výprav na třetí vrchol světa, Kančenjangu v letech 1929 a 1931, jakožto i dvou dalších výprav roku 1936 a 1938. Ostatní Němci neměli v Himaláji štěstí. Týká se to zvlášť pokusů o dobití Nangá Parbatu, které po dvakrát skončily vůbec největšími katastrofami v dějinách alpinismu. Byla to výprava Viliho Merkla roku 1934, a Karla vína roku 1937, popsanými v kapitole 8. Ze soudobých britských alpinistů má zásluhy Hugh Redgridge, vedoucí výprav na Ivrist v letech 1933 a 1936, vynikající znalec zimálá je. Uveďme dále dvojici přátel Erika i e. Šiptna a Harolda i kteří byli činní až do nedávna. V průběhu mnoha let navštívili všechny dostupné části Himalája a Karakorumu, několikrát se zúčastnili výprav na Everest, také jako vedoucí. Ke svým vrcholným úspěchům může Tilman připočíst prvovýstup na Nandá 7 7816 metrů roku 1936, tehdy nejvyšší z dobitých vrcholů, a Shipton objev nové cesty na Ivrist od jihu. Oba dva byli stoupenci malých výprav ve skupince několika vybraných přátel a propagovali, hlavně Tillman, přizpůsobení systému výživy zvyklostem místního obyvatelstva. Dále nelze opomenout jméno jednoho z nejsklejších horolesů jako byl Francis Sidney Smythe, držitel řady rekordů při výstupech na tehdejší nejvyšší vrcholy, jako jsou John Xang Peak 7470 metrů roku 1930 a Kamet 7755 metrů roku 1931. Smajt byl jedním z těch, kdo vystoupili bez použití kyslíku do neuvěřitelné výšky 8572 metrů byl přitom vynikajícím spisovatelem, který obohatil alpinistickou literaturu o řadu skvělých knih, především o slavný a do mnoha jazyků přeložený šestý tábor, originále Camp Six. Smajt zemřel v nejlepších letech roku 1949 na následky neidentifikované infekce, kterou se nakazil v Indii. V posledních letech rozvíjí živou činnost v Jamálaji alpi, švýcarští alpinisté. Jsou pokračovateli tradic o něch četných horských vůdců svých krajanů, kteří se zúčastnili dřívějších expedicí. Vedle jména André Roša, účastníka mnoha výprav a dobyvatele, dobyvatele Dunau Giri 7066 metrů, postavíme skvělé alpinisty Reného Ditterta doktora Gabriela Chevalie a nejlepší znalce himalajského problému a zároveň vynikající autory mnoha spisů Gintera Oskara Dierenfurta a Marcela Kurce. V kapitolách líčících podrobně historii bojů s himalajskými obry najde čtenář kromě uvedených men ještě celé řady dalších horolesů, kteří si nejednou získali vynikající zásluhy o dobití Himalaje. Přestože nejpočetnější himalajské výpravy vysílali pochopitelně angličané do nedávna vlácové Indie, zasloužili se o průzkum těchto hor významně i horolesci mnoha dalších národů. V přehledu najdeme výpravy americké, argentinské, rakouské, francouzské, indické, holandské, japonské, německé, norské, novozélandské, švýcarské, italské, a také výpravu polskou. Ženy v Himaláji. Himalajský alpinismus klade na své stoupence mimořádné nároky. Není tedy nic zvláštního, že si jim jen zítka může dostát žena. Za 70 let můžeme v Himalajských výprava, výpravách napočítat několik žen. Dvě z nich, Fanny Balokovou, Workmenovou a Jenny Vyserovou Hůftovou, jsme již uvedli. První byla dlouhá léta držitelkou výškového rekordu svým výstupem na Pinnacle Peak 6932 metry, podniknutým roku 1906 v doprovodu italského původce na Savoje. Jenny Viserová nemá na svém kontě tak vysoký vrchol. Až v 30. letech útočí na himalajské vrcholy třetí žena. Je to Henny Dierenfurtová, Rovněž půduvatkyně svého manžela, vedoucího mezinárodních výprav v roce 1930 v Sikimu a roku 1934 v Karakorumu. Věnovala se natřeně a obětavě hospodářské stránce výpravy, přesto se však nevzdala ani horozeských ambic. A zdařil se jí krásný výstup. Nový ženský rekord ne 8. srpna 1934 vystupuje s manželem a dvěma druhy na takzvaný západní vrcholek Sia ve výšce asi 7300 metrů. Prvními výpravami do Himaláje po poslední válce byly vlastně švýcarské expedice z roku 1947 a 1949, financované částečně nadšenou alpinistkou Analýzou Lónerovou vystoupila na několik šestitisícovek, mimo jiné Balba La 6416 metrů, ale předcházející rekordy nepřekonala. Podařilo se to teprve v posledních letech francouze Claude Kougenové. Proslavila se při vynikajících horezických výpravách v Alpách a Andách a proto byla pozvána v roce 1953 na malou expedici, při které společně se Švýcarem Vitozem sledla vrchol Nun 7135 metrů. O rok později překonala také rekord Hetty Dierenfurtové, když se jí v doprovodu Raymonda Lamberta, mimochodem při nezdařeném pokusu o výstup na Cho Oju, podařilo vystoupit do výše 7600 až 7700 metrů 28. října 1954. Je to nejvyšší výška dosažená ženou v té době. Dne 24. října 1955 připojila Claude Kougenová ke svým bavřínům výstup na Gonéž Himal 7406 metrů. Při pokusu o třetí výstup na Cho Oju stihla Klode Kouganovou na jejich srázech v říjnu 1959 smrt.